Tak. Ale tady srovnávám, tady vlastně mluvím o tom, co jsem mluvil, PHP versus Node.js. Tak PHP se opravdu spouští pro jeden konkrétní HTTP požadavek a spouští se tam jako jednotlivé stránky, pokud se to nějakým způsobem jako přes to, jak se jako neovekuje. Ale defaultně se prostě spouští na stránka, na kterou míří bude a spouští se pro ten jeden daný požadavek. Node.js se spouští buď přímo v terminálu, jako napíše se Node a daný skript, který běží, dokud se nevypne, anebo se zapíná přes takzvané TM2, jsou na to jiné služby, které dělají to, že ten Node.js se chová v podstatě jako Apache, že se napíše jenom TM2 start a on se zapne a už to běží. A samotný jakoby program, který vytvoří ten Node.js stránku, ten dělá celý ten servis, to znamená, nedělají se jednotlivé stránky, nedělají se nedělá se index, nedělá se, já nevím, článek 1, 2, 3, 4, ale prostě dělá se jako jeden skript, který jakoby vytváří jeden server. Tady to je podle mě hodně důležitý. Pokud člověk dělá v PHP, tak vlastně moc tady to vědět ani jako nemusí. Prostě udělá se PHP skript a ono to funguje. Jak mu prostě pošle dotaz na lomeno index PHP, tak mu to prostě pošle něco a ono to neřeší. Důležité je vědět, že celé HTTP se vlastně jako dá rozdělit na jako 4 části, nebo nepodstatně věci se dají rozdělit na 4 části. A to na dotaz klienta, dotaz prohlížeče a odpověď, teda to, co odpovídá server. A dá se rozdělit na hlavičky a na tělo, teda na to, co se posílá jako nějaký meta informace nad tím a na tu samotnou podstatnou informaci. Prohlížeč vždycky posílá, nejdůležitější věc, kterou prohlížeč posílá, je URL, který si načítá, jako který požaduje. To se skládá jako z protokolu, který funguje, to je HTTPS. Skládá se z domény a z URI, této lomítko a dál. Samotný URI se skládá z cesty, lomeno software, lomeno Sublime. Skládá se ze search, otazní nastavení srovnání s něco. A skládá se z části, která je za hashtagem. To znamená, každá z těch částí má nějaký svůj semantický význam. Tohleto je kde jsem, tohleto je čím komunikuju, kde jsem, kde na tom konkrétním místě jsem, nějaká dodatečná nastavení pro to místo mám a kde na té stránce, kterou mě to odpoví, tak kam to má přeskočit, kam to má nárolovat. Tohle je už odkaz do konkrétní diskuse na té jedné stránce. A druhá důležitá věc, která se posílá, je metoda, kterou se to žádá. Nejdůležitější jsou tyhle, těch metod je mnoho, ale já jsem vypsal ty, které jsou podle mě důležité. Asi úplně nejdůležitější je get a ano, ještě půl by tam mohlo být, ale těch metod je mnoho a vypsal jsem ty, které si myslím, že jsou nejdůležitější. Get znamená, že chci informace z dané strany. Ano, jako by tam mohl být. Ano, máš tam standardní REST API by mělo mít get, post, put a delete. Ano. Já jsem jako zařídil spíš to head, který si jako, myslím, že je důležitý jako zmínit, ale... Pak je ještě patch třeba, myslím. No, price. Z hlediska toho, když budeš mluvit o API, předpokládám. Ano, dobře, ano. Ano, mohl jsem to zmínit put, ano, předělám přednášky, že tam bylo napsaný put a nebylo napsaný head, tak. Get znamená, chci informace z té dané stránky, chci načíst, chci číst tuhletu stránku. Post znamená, posílám ti nějaké informace na tuhletu stránku a nějak je zpracuji. Delete znamená, chci smazat to na co tohleto odkazuje. Head znamená, že chci informace z téhleté stránky, ale zajímají mě pouze hlavičky, nechci tělo, zajímají mě pouze hlavičky. Put znamená, chci upravit informace na dané stránce. Pokud tady to obsahuje jako odkaz na nějaký článek, tak já ten článek chci upravit. Pokud je tam post, tak ten článek chci přidat nový. A do těla a samotné tělo, jako toho požadavku, buď je nebo není, záleží podle metody. V metodě get a head není.
v metodě delete také není, a v post a put je. A v post a put tam je buď nějaký JSON, nebo jsou tam nějaké formulářové data, nebo je tam nějaký uploadovaný soubor. Nebo tam vlastně cokoliv, co si člověk jako myslí. Tady to celé se pošle. Tady to celé je dotaz na server, který se přes HTTP pošle. A server ho vezme a nějak ho zpracuje a odpoví. Co je důležité u odpovědi? U odpovědi je důležitý stavový kód, teda jaký kód má ta odpověď, teda co se vlastně stalo. 200 znamená doslova OK, všechno jako z toho podat. 404 znamená, že to, na co jsem odkazoval, neexistuje. Jako správně jsem se ptal, ale prostě jako udělal jsem někde chybu. Kdybych tady napsal Sublime text 2, tak by to tam nebylo a ono by mě odpovědělo 404. 403 znamená forbidden, to znamená, že ten daná věc je, nebo není, ale jako ty k ní nemáš přístup. Jsou další stavové kódy, které jako dá se docela dobře najít. Třeba důležitý je textovka, pokud člověk dělá nějakou chybu, tak textovka znamená, že jako ptal se jako dobře, ale na serveru je prostě chyba. A nebo 201 je created. Jo. 204 jenom Takhle, obecně to tak, že ten první znak znamená, je to nejpodstatnější, a ty druhý dva jsou doplňující. 200 znamenají prostě OK. 400 znamenají chybu uživatele a 500 znamenají chybu serveru. Co na nás to? Teď mě to napadlo. Ona se nepoužívá, ale Takhle, já to nevím naspamět, takhle, každopádně myslím, že důležitý jsou tyhle ty. A pokud člověk chce vědět všechny, tak se to dá to je jasně dostupné, jak jsi říkal, důležité je jako to první číslo, to značí úroveň, a pak ty čísla zatím jsou jako konkrétní jako informace. Takhle, není důležité podle mě vědět tyhle ty věci naspamět, ale je dobrý vědět, že to je, že něco takového jako stavový kód v odpovědi existuje. Tak, a to jestli že 404 to konkrétně znamená, nebo tak, jo, si člověk stovka je information. Ano. To znamená třeba continue a tak, můžeš se zeptat, jestli máš pokračovat na danou, jestli máš změnit protokol a tak. Jasně. Stovka je success, to znamená, že to dopadlo dobře. 300 je redemption, jo. A jo, jasně. 400 je client error, to znamená, ptal se špatně, a 500 je server error na serveru jsou. Ano, vlastně client error jako můžou být nejčastěji 200 a nebo 400. Jako na serveru být chyba neměla, ale člověk může psát špatně a nejčastější dvě jsou 404, prostě, že na co se ptal netestuje, anebo na co se ptali zakázat. Pak tam prakticky, jako, že odpověď byla jako špatná, jakože že celý tady to bude nějaký jako zpracení, že je špatný a další, ale jako důležité je vidět, že něco takového tak existuje a že když člověk se s tím letem chce zabývat, tak to se může druhá důležitá věc, podle mě je tam majú type. To je typ, že jaký data mě ten server posílá zpátky, co za typ dat mě server posílá zpátky. Pokud je to klasický web, jako třeba s iTunes, Wikipedia nebo Facebook, tak se odpovídá text HTML. To znamená, posílám ti zpátky HTML stranu. Pokud je to nějaké APIčko, tak je tam většinou application lomeno JSON. Nebo text JSON, to se jmenuje spory. Nechci tady jako vyvolávat spory, jako jestli je lepší application nebo text. Já používám text a pak podle mě třetí důležitá věc, která je nepovinná, ale která říká, že jak dlouho ten daný obsah, který ti posílám zpátky, bude platný. A dá se říct, že tenhle ten obsah je platný navždy, na věky věku. Nebo dá se říct, tenhle ten obsah je platný 5 let další. Nebo tenhle ten obsah je platný pouze teď a vždycky si ho musíš načít zbudovat. V podstatě to říká, že například tenhle ten daný obrázek může se aplikovat, nebo mám se na něj vždycky ptát znova, nebo jako si ho můžu někde jako uložit mezi paměti v prohlížeči a zobrazovat pouze z cache. A to tělo, tam může to konkrétně buď HTML, nějaký JavaScript, CSS, konkrétní obrázek, PDF, vlastně cokoliv. Tady může být jako úplně cokoliv, jenom by se mělo avizovat pomocný MimeCheck, že co to je za typ, jako co ten prohlížeč má očekávat.
Podle toho ten prohlížeč dělá to, jestli to zobrazuje jako stránku, jestli to zobrazuje jako PDF, jestli to začne stahovat. To je hrozně důležité. Ten head, ten jsem tady zmínil právě kvůli tomu, že pokud se zeptá člověk headem, tak ta odpověď, tak mu přijde tahle ta odpověď, ale přijde mu to i s tím malým typem. To znamená, že se dá velice lehce ověřit, že co je na té dané adrese, ale s tím, že se nemusí načítat celý ten obsah. Proto je ten head důležitý. Prohlížeč takhle jako spoustukrát oťukává věci, jakože se prostě oťukává třeba z obrázky, aby se nenačítal třeba z jako 400. Ano. V podstatě to oťukávání pomocí headu se dělá, a to prohlížeč prostě jako skrytě dělá, i když Totiž v tom cache se dá nastavit, že je tam nějaký hash, jo. A že pokud se změní hash, tak přeloží hash a on se potřebuje dotazovat, jestli ten hash se změní. Ano, přesně tak, v podstatě jde jako pokročilejší cacheování, že vlastně to základní cacheování funguje, takže se prostě nastaví čas, pokročilejší se dá dělat pomocí hashů. Tady samozřejmě není kompletní seznam hlaviček, které můžou být jako v dotazu a v odpovědi. To vůbec ne, tady to jsou jenom podle mě ty nejdůležitější. Aspoň z mého pohledu, určitě jako na to bude existovat spoustu názorů. A které jsou podle mě jako důležité vědět, že tam něco takového je. Tady jsem vybral vlastně to samé, jenom jsem prostě vzal opravdu čistě ty hlavičky, jak jsem si nechal opravdu čistě vypsat hlavičky. Jak se ptá prohlížeč, protože se ptá na Google prostě něco, ptá se metodu OCAD a ptá se nějakou adresu. Výrazil jsem to, co si myslím, že je důležité. Google odpovídá. Tenhle obsah je soukromý a vždycky ho přinačtě. Jakmile se budeš snažit načíst to samé, tak si to vždycky načtě znova. Jako ne jestli si to někde jako v paměti, ale vždycky si to načtě znova. Odpovídám ti textového HTML, teda odpovídám ti klasickou HTML stránkou, která je kódovaná přes UTF-8. A ještě je zazipovaná. Ano, je zazipovaná, tady to ale většinou řeší, tady to většinou řeší ty věci sami. To se řeší samo. Ale kompresi se vlastně všechny HTML strany, nebo ten obsah posílají jako zazipovaný. Ale to se téměř vždycky řeší samo a je to automatický. Ano, a člověk se v tom samozřejmě může hrabat, může říct, že prostě... Nechce rozhodnout. No, ano, to se samozřejmě dá, ale defaultně je to tak, že se to zipuje. A zipuje. A status je 200, to znamená, že prostě zeptal jsem se Google správně, všechno jako OK. A pak následuje nějaké tělo, které prostě obsahuje. Mimochodem, ta adresa, no. Je tam kvůli bezpečnostnímu certifikátu, tam se dotazuje na ověřený certifikát. Tady na tom je jako podstatně ještě, že to je adresa plus protokol. 80 je HTTP, 443 je HTTPS. V podstatě, když člověk napíše www.google.cz, tak se mu tam jakoby tiše doplní 2.80 nebo 443. Spíš, ano. A je zabezpečená ty tak je poslané dvě hlavičky, tam jsem to zajímavé. Jo, tady to tomu se říká takzvaný cross-origin policy. A cross-origin policy řeší to, že jaká jiná stránka, jakoby to řeší v rámci prohlížeče, jaká jiná stránka, jaký jiný script má právo manipulovat s tady tou stránkou. Tady to říká, že pokud tahle stránka je jakoby ve frameu jako pod nějakou jinou, nebo pokud je JavaScript načtená pod nějakou jinou, tak může zmanipulovat s tím pouze to, co je pod doménou Google. Nic jiného. Ano, to je kvůli tomu, aby někdo nemohl udělat to, že JavaScript načte Facebookovou stránku, tam si dá jako skrytě pár lajků. Pokročilý hlavičky, které se zavedly kvůli tomu, že prostě nějaký hybrák přišel s tím, že prostě všechno bude jakoby bezpečný vůči cross-origin a samozřejmě prostě webové aplikace, které komunikují na různý servery, domény a podobně, tak s tím měli strašný problém, tak se prostě noví prohlížeči začali podporovat i to, jako že to povolejí v nějakým případě a tak dále. Já jenom vysvětlu, co to je vlastně cross-origin, jako když jsem k tomu řešil. Cross-origin znamená to, že pokud já mám nějakou stránku, já svým framem nebo něčím můžu načíst jinou stránku.
A Cross Origin říká v rámci toho frameu, že jaká jiná stránka, jaký jiný skript má povolení manipulovat se mnou. Tím pádem se nemůže stát to, že bych já se jako na nějakém svém webu jako někde do nějaké skryté zóny načetl Facebook toho člověka, tam si ho tam mu nasimuloval nějakých pár kliknutí, zaklikal bych mu, že se mu, já nevím, líbí blog proti islámu a nevím, něco takového, vytáhl bych z toho pár informací a ten člověk o tom ani nevěděl. Prostě proto, že Facebook a i Google a všechny tyhle tedy, tam mají napsáno, že se mnou smí manipulovat pouze skript, který pochází z tady té domény, z ničeho jiného. Dá se tam vyjmenovat konkrétně ty domény, ale podstata toho je tak, aby nemohl můj skript manipulovat v prohlížeči jako s něčím jiným. A samozřejmě tady se dá obejít, to jsem třeba jeden z způsobů, jak to obejít, se jmenuje třeba clickchecking. A to spočívá v tom, že člověk má třeba jako stránky, že prostě žena zase dělá 3 kaktusy a podívejte se, co vyrostlo, prostě je to všude na Facebooku. A teď jako, proč? Člověk na to klikne a teďkon, že no na to, abyste viděli tohleto video, tak musíte prostě potvrdit něco, nějakou blbost. A je takový hezký modrý tlačítko, jako velký. A když člověk přijde na tlačítko, klikne, nefunguje to. Jako deplikcí stránky. A pak zjistí, že jako 3krát sdílel jako nějaký obsah, o kterém ani neví. A to je udělané tak, že nějaký jako frame, který je naskrolovaný jako na konkrétní pozici nějakého šerovacího tlačítka a je zmenšený, a to tlačítko má stejnou barvu, jak to uvnitř toho frameu, a je to napozicovaný přesně jako pod tu myš. Takže člověk jakoby nekliká na tlačítko, člověk kliká jako na nějaký jako recommend nebo něco, jak jako obsah pod tím, který jako chytře JavaScriptem umístěný na to. A tohle to mě Cross Origin neřeší. Cross Origin řeší jako opravdu jenom jako to jako jemnější za sebou. Ono, když chceš být to, tak já vím, že když se zavádí do Cross Origin, tak třeba nebudou výběr to třeba měli přepínače, že když to pustil, tak ho měli vypnutý, protože to nekontroloval ten prohlížeč vůbec prostě. No, další zajímavá věc jako je ten, že pokud je nějaká stránka šifrovaná, tak každý frame, každý jiný obsah, který si načítá, se musí také načítat šifrovaný. Právě proto, aby člověk neměl pocit, že já jsem v zabezpečené stránce, ale ono nic. Ono je prostě mám lajkama na Facebooku, to docela běžně frčí, jakože prostě jeden týden na jeden co sdílí nějaké úplný blbosti. A teď prostě člověk se říká, proč tohle? Na to mám falešný účet, abych se pověděl, že jako proč tohle? že tohle je to. A ne, to je to zajímavý, protože ten clickchecking je jako krásná věc svým způsobem, ale jako neznamená uživat. Jaký člověk se to vymyslel? Řeknu rozdíl mezi tím, jak se chová JavaScript v prohlížeči a jak se chová JavaScript v Node.js. V prohlížeči je globálním objektem window, to už jsem ukazoval. V Node je globální objekt, který si to slova jmenuje global. Ale jakoby důležitý na tom je to, že prostě globální objekt není window, ale global a ano, a jsou tam ještě zatím další skryté věci, které se dobře dají najít, ale důležité na tom je to, že kdyby člověk chtěl psát globální proměnu na slovo window něco, tak by mu to nefungovalo a je to takový jako častá věc, na který se jako hodně lidí, kteří s tím začnou zarazit. Prostě stejný JavaScript, ale je postavený na jiným tím výchozím. Přesně tak. Je to stejný JavaScript, ale je postavený nad jiným objektem, jakoby nad jiným předdefinovaným objektem. Ten objekt v browserovém JavaScriptu se jmenuje window, v Node se jmenuje global. Má pod sebou jiný metody, jiný věci, ale jako to se neví stejně. Do prohlížeče se načítá JavaScript pomocí takzvaného script, tady se něco. Tady to je dost důležitá věc, do Node se načítá jako dodatečný moduly pomocí toho, že se zavolá funkce require, do které se tady umístí nějaký takzvaný modul, který vrátí jednu hodnotu, buď jako číslo, string, funkci, celou třídu, prostě něco vrátí a to uloží do té proměnné modulu. Je to trošičku jiné chování, na které je dobré vědět, když s tím člověk začíná.
Tady ten způsob je víc podobný PHP. V PHP prostě, když něco člověk require, tak se mu to prostě načte přímo tam, kde zavolal tu funkci require. Tady je to tak, že prostě tady to je modul a z něj se jako, ten se má spíš jako funkce, z něj se jako opravdu binder jako dostane do toho modulu pouze jako jedna hodnota. Ten prohlížeč, ten slouží pouze jako HTTP klient, ten se pouze dotazuje, jako různých APIček, dotazuje se různých jako serverů, nemusí, ale jako může. Zatímco Node, ten slouží jako HTTP server a může sloužit jako klient. Může se dít to, že na Node.js přijde dotaz a tomu pošle další dotazy, jako na základě kterého ho zpracuje. A nebo ty dotazy dělá jako nezávisle na tom, jestli mu chodí nebo nechodí, prostě si něco update. Ale slouží hlavně jako server. A na prohlížeče jako hlavní frameworky, které se používaly, jsou jQuery, Angular, kdy se třeba Prototype. V Node je těch věcí mnohem víc. Tam existuje jako docela jako pokročilý veličkovací systém, a který existuje i pro browser, ale jako není tak rozvinutý. Ale řekl bych, jako hlavní framework, ve kterém se pracuje, který se používá, se jmenuje Express. A ukážu, jakým způsobem. Tady ta pravá část ukazuje, jakým způsobem vytvořit jako jednoduchý server pomocí Node. Já se nejdříve si vlastně zavolám modul HTTP, který jako exportuje objekt, jako třídu, ze které se dají vytvářet, instanci třídy, která funguje jako HTTP server. Tak, jsem nějak zamazal jazyk. Na tady té instanci třídy se já vytvořím server, vytvořím si server, který dělá to, že jak mu přijde nějaký dotaz, tak zavolá tady ten callback, do kterého jako první parametr přijde objekt, ve kterém jsou data o tom, co se uživatel ptal, a response, ve kterém jsou metody na to, aby mu mohl odpovídat. Jako ve kterém jsou metody na to, aby mu ten klient mohl odpovídat. A následně se tam server spustí pomocí listen a portu, na kterém bude poslouchat. 80 je klasická HTTP, můžete dát 3000 nebo kolik chce. Jedna poznámka k tomuhle, pokud jsem na Linuxu, tak pokud nejsem pod rootem, tak nemůžu jako spouštět nic pod nějaký port. Pod 1300 něco. Ale důležité na tom je to, že na tomhle se spoustu lidí zasekne, že prostě začne s modem například tam 80 portů nefunguje. A teď jako den řeší, že proč, a tak jenom říkám to, že buď to spouštíte pod rootem, jako přes sudo klasicky, anebo to spouštíte tím způsobem, že tam dáte třeba 8000 nebo 3000. 80. To je jako různé názory zase na to, jaké číslo je dobré používat. A jako zase k tomuhle jako vzletné spory, ale no. Tady je vidět, přišel jeden požadavek, to znamená, kontroluje se, je v dotazu to URL, na které jsem se ptal, lomítko, to znamená, ptal jsem se prostě jenom jako na základní věc. Pokud ano, tak pomocí jako metody response right head vypiš, že jako v pohodě, jako všechno je OK, to zvuče, a vypiš mu jako doslova data jako get request to the home, teda jako prostě mu, když se prostě zavolá na lomítko, nebo když se prostě zavolá jako nic, tak mu to odpoví jako doslova get request to the home. Jinak, pokud se zavolá na lomeno objects, tak mu to zase má odpovídat dvouslovkou a mu to odpovědět get request to the objects. Tady samozřejmě by se tohle dá jako mnohem větší logika, tady to prostě jenom vypisuje něco, tady by se dalo jako spoustu věcí až následně může vypsat tím respondem. A jinak, pokud to není jeden z těchto dvou případů,
tak to napiš 404, to znamená, jako, že prostě nevím, jako nenalezeno. A vypiš mu doslova text not found. Tohle je, jak se to dělá v základním nodu přes modul HTTP. Samotný Express, tady to dokáže jako strašně zjednodušit. Samotný Express dělá věc, která se jmenuje routing. Routing, to je vlastně to směřování toho daného požadavku na příslušnou část kodu, která se má vykonat. Tady je to dělané pomocí tady toho ifu. Kdybych měl těch endpointů, tady tomu jednomu se říká endpoint, teda jakoby ten konečný bod, kam ty uživatel jde, kdybych jich měl 100, tak by to začalo být jako doslova napředem. Express, instance toho Expressu se vytvoří načte se, tímhle se načte modul, který vytvoří instanci app. A do té samotné instance app se dají volat jednotlivé metody, které dokáží udělat to, že napojí konkrétní adresu na konkrétní callback. To znamená, dokáží napojit lomítko na tenhle callback, dokáží napojit lomeno object na jiný callback a dokáží zaručit to, že pokud na žádný z těch kodů nejsem připojený, tak mě tam automaticky udělají tu 404. Stejně tak Express udělat to, že prostě se tam dá app get hvězdička, to znamená, že pro všechny jako cesty to vykoná nejdřív něco, až potom se to bude dál větvit. S tím, že tady to se dá hezky rozdělovat do více souborů, prostě protože já to mám instanci app a já můžu mít jeden soubor pro zpracovávání lomítka, pro zpracovávání objects, pro zpracovávání něčeho jiného a v každém budu mít jinou logiku, tak Express mi udělá to, že mě to pošle na příslušnou část kódu a pošle mě to mnohem inteligentněji než tímhle způsobem. To je důvod, proč se Express používá. Proč je to jako killing feature. Ještě bych chtěl, že tam musí být jenom get. No jasně, tady v tom se neřeší, jakou metodu se to poslal. Tady v tom bych samozřejmě ještě mohl kontrolovat request.bro se rovná lomítko, request.method se rovná něco. A musel bych to jako všechno jako ručně ošéfovat. Zatímco tady prostě napíšu app.get a on mě to vyřeší metodu get. App.post mě vyřeší metodu post. App.delete mě vyřeší metodu delete. A navíc to umím dělat to, že ten samotný dotaz jako rozebere mnohem líp, protože tady třeba tu cestu musím rozebírat opravdu jako jinak. Tady si musím rozebrat prostě buď sám, jako string, anebo musím použít nějaký externí metody. Tady na to se mě stačí zeptat request.path a ono mě to prostě vrátí tu konkrétní cestu. Jakoby, tady s tím se pracuje mnohem inteligentně víc, než v tom srovnání stavu. No, jasně. A z toho Expressa, kdyby si chcel definovat jako vlastní tu 44 routu, tak to se robí potom tak. To normálně, já teď nevím přesně, jak se tam říká, ale jde to tam udělat. To se tam nakonec dá, že pokud něco jiného. A nevím, popravdě, když to nevím přesně, jak se to dělá. Já myslím, že možná mám nějakou special metoda. Ale nějaká fotka admin nebo něco takového. Obecně to funguje tak, že tam se prostě jako nasadí do samotné aplikace, tak prostě jakoby čistá nebo psaná aplikace, do ní se nasazují jako různé endpointy. Je to tam určitě vyřešení, podívej se do dokumentace. A ty jednotlivé endpointy se dají udělat buď tak, že jako nějaký pattern, jako lomeno hvězdička, lomeno objects, nebo se dají udělat jako vysloveně jako app.get lomítko, a nebo se dají udělat tím způsobem, nebo se dají udělat jako různým jiným způsobem, dají se udělat třeba tak, že pro všechny se spustí něco, pro ty, kde to je tak, že je tam lomeno hvězdička, object, tak se spustí něco, pro lomeno object se spustí ještě něco jiného a dá se to jako strašně hezky jako vykombinovat. Zatímco tady se to opravdu musí psát ručně. Neříkám, že takhle to nejde, ale no. A poslední věc, co bych jako vytknul, je to, že je docela dobrý testovat, když jsi na to odborník a určitě mě k tomu jako řekneš.
tady ukazuji nějaký jednoduchý test toho. Mám nějakou funkci, která testuje, jestli dvě jako úsečky kolidují. A to je taková věc, která se dá docela dobře najít na internetu. Prostě člověk to zadá do nějakého Stack Overflow a tomu nám prostě vyskočí jako 1000 algoritmů, který tohle to řeší. A teď, jak zjistit, jestli ten algoritmus funguje správně? To je jako kritická otázka. A teď buď jako může být jako variant, že jako opravdu prostě se na to podíval, jako funguje to. A nebo jsem to já, který jako se na to podívá a teď jako si myslí, jako, že to by mohlo fungovat. I já, no. A pak zjistím, že ten algoritmus, který tam napsal ten feedback, který tam má 1000 lajků, že funguje, někdo mu k tomu něco napsal, ale pokud se udělají ty dvě přímky tak, že jsou třeba jako v jedné úsečce, tak se to vrátí tomu. Ale to člověk nezjistí. Takhle ano, pokud je člověk geniální matematik, tak to asi zjistí tím pohledem. Ale pokud není, tak si myslím, že lepší si na to napsat test. A ten test ulečí strašně moc práce. A to proto, že já si prostě jenom já si popíšu všechny stavy, které si myslím, že by mohly být potíže. Já si napíšu, co se stane s dvěma jako rovnoběžnýma úsečkama, s úsečkama, které nejsou rovnoběžný, ale jakoby končí jako dřív, než se snaží setkat, s úsečkama, které se přímo protínají, s úsečkama, které se protínají přesně na koncových bodech, s úsečkama, které se protínají tak, že jeden koncový bod leží přímo na tom druhým, s úsečkama, které leží přímo na sobě. Tohle to bylo kritické v mnoha algoritmech, řekl bych ve všech, to musím sám napsat sám. A takový, který leží na jedné úsečce, ale jako neleží na sobě. To je další věc, kterou sice tady to je jeden týpek nějakým matematickým modu řešil, ale tady to nevyřešil. No ne, ale jakoby... Ne, tady jde o to, že to není žádný, to není nic geniálního, tady jde prostě o to, že jako já mám jistotu, že jakmile se na to spustím, tak mě to prostě funguje. A jakmile na to přijde někdo, kdo jako vymyslí mnohem lepší řešení, že by to mohlo být jako 1000krát efektivnější a že by to zabralo jako 1000krát méně paměti, tak jako mě to klidně může přepsat, ale pokud to neprojde mýma testama, tak jako má smůlu. A to je hrozně důležitý. Také je to důležité proto, že to testování by se mělo udělat jak na klientovi, tak v Node, aby se zjistilo, jestli to funguje stejně v Node a jestli to funguje stejně na klientovi. A stejně tak by se to mělo otestovat předtím, než se to někam nasazuje. A jakmile testy jsou napsané, tak se to může dělat jako opravdu inteligentně. A k tomu slouží taková věc, k tomu těch věcí, které to testují, slouží několik. A řekl bych, nejpoužívanější pro JavaScript se jmenuje Jasmine. A to běží v Node, ale neběží to neběží to tam jako server, ale běží to pomocí Gulpu. Jo. K Gulpu se dostanu, protože teď ukážu, proč je tam důležitý ještě něco navíc, kromě toho modulu Sendika. Jak má? JavaScript se strašně hezky testuje. Jo. Jakmile člověk píše nějakou složitější aplikaci, tak mu to hotovo nakonec jako vypadá takhle. Tady to je jenom malý výřez z toho, co máme, tam jako přes stovky těch souborů. Je strašná otrava, pokud člověk něco přejmenovává adresář, cokoliv, tak to přepisat aspoň na to. To je prostě jako... Bylo to chytré ide, ale za něj. No, nebo to chytré ide udělá za něj, ale jako... pak to přepíše kdekoliv jinde, ale prostě takhle. Vždycky si to musí kontrolovat, a je to jako tak akorát na to, že člověk to měsíc dělá a potom jako rozbije klávesnici, protože prostě mu dojde trpělivost s tím, že mu to řekne, že něco nebylo nalezeno, prostě protože tam něco zapomněl. A proto tady to se dá řešit jako několika způsobů. Jeden způsob je Gulp. Gulp to je věc, která dokáže vyšší to na Node, ale spouští si to člověk sám, anebo to spouští jde, anebo to spouští na produkčním serveru, ale jde o to, že je to JavaScriptový soubor, ve kterém jsou nadefinované konkrétní úkoly a konkrétní úkoly
ty konfliktní úkoly dokáže nějakým způsobem pracovat s tím jeho skriptem, s tím jeho kódem. To, co jsem ukazoval, tak ty asynchronicizace také dají spoustě přes Bool. Co se přes Bool dá dělat, a co se přes něj hlavně dělá, je takzvané buildování. To znamená to, že se do terminálu se napíše gulp build a spustí se tady tu úkol. To udělá to vezme všechny soubory, které prostě požadují do aplikace. Tyhle ty soubory to se řadí podle jména. Tyhle ty soubory to spojí do jednoho velkého souboru. Převede z ECMAScript čestky do pětky s tím, že tady jsou ještě nějaké dva prostě parametry, které říkají nějakou jako striktnost toho, jak to převádí. Následně se to uloží do adresáře build. Pak se ještě udělá to, že co mám v paměti, se takzvaně simplifikuje. To znamená, vyjde se komentáře a všechny odřádkování se zruší, pokud něco v rámci stringu. Přejmenuje se to na .min a znovu se to uloží. To znamená, v tom adresáři .build mám dva soubory, jeden s min, druhý bez min, ten bez min jsou prostě spojený převedený javascriptový soubory, ten z min to je minifikovaný. To je na čem bazíruje právě třeba hnut barážku validátor a co je správně, že by se ty javascripty měly spojovat a že by se měly minifikovat. A tohle je přesně způsob, jak to dělat inteligentně, ne, že po každý bude to člověk. Existuje konkurentní věc, která se jmenuje Grunt a já Grunt nepoužívám, jako něm neumím. Grunt funguje na tom, gulp se píše jako přímo v JavaScriptu, Grunt je nakonfigurovaný pomocí JSONu, ale já jsem se s tím nepracoval natolik, abych to mohl porovnávat, tak asi. Každopádně Gulp je mocnější v tom, že opravdu se tam prostě píše tady člověk si může jako napsat ještě cokoliv dalšího, co mu s tím pracuje, co mu vlastně udělá ten daný úkol. Pokud člověk chce opravdu psát jako velký aplikace v JavaScriptu, doporučuji jako se podívat a jako zjistit si věci ohledně Gulpu. A úplně poslední řešení, nebo jako tady to řešení, co jsem řekl, má jednu velkou nevýhodu. A to, že pokud člověk jako je v testovací verzi, tak mu to vždycky zobrazí chybu na způsob, že missing něco online 100 566. No tak klikne, mu pro dítě jako terminus stojí a on mu to zobrazí něco. A tohle je právě díky tomu, že do toho prohlížeče snažíte pouze jeden unifikovaný soubor. Tady to se dá podle mě jako strašně krásně řešit pomocí PHP. A to tak, že se prostě jako v vývojové verzi udělá to samé, co dělá ten nul v podstatě. A ty skripty se zobrazí tak, jako kdybych tam musel udělat ten nul, jenom s tím, že to nemusím dělat určitě. Ty jsi nikdy neslyšel o mapě? Ne, podívám se. Tak se podívej, že jQuery to tak distribuuje, právě proto, abys mohl používat i na developerském prostředí minifikovanou verzi. Tam dodáš, oni tam vlastně distribují to tím map. Tak to je přesně k tomuhle účelu. To map ti totiž je schopný s tím minifikovanou verzi, protože s tím pracovat, zpětně namapovat, kde to bylo v těch původních souborech. Otázka je, jestli to funguje dobře. Jo. Ne, jako já mám vlastně obecně zkušenost, že jak se napracuje opravdu s těma obchodníma souborama. Třeba právě tu chybu, když ji budeš interpretovat s tím mapem, tak ti to právě nevypíše na 1000, ale vypíše ti to jako původní soubor a číslo řádku, kde to bude. Jinak řečeno říká, že má vzdělání takový, že vezme ten stack těch a ho nějak záležitě ho prohodí. Mapujeme na tu strukturu. A tam mapu se musíš vytvářet při tom buildu, jakoby. No jasně, pochopitelně. Ale pokud vím, tak tam to měl zvládat. Tak se to dívám. No, takže to je jako způsob, který se používá. Pak tu mapu samozřejmě na produktu neinkluduješ, že jo, jakoby to necháš tam jen to minifikovat, ale na tom vývojovém tu mapu. Tak díky za lepší řešení. Já jsem jako našel, já teda pracuji s tímhle, to tady funguje docela dobře, ale asi to, co říkáš, je lepší. Tak, to máš pravdu. Tak říkám, aby to bylo v záznamu, tohle to funguje, ale existuje i lepší řešení. Tak. A
je ta, že tady ten celý model má jednu obrovskou nevýhodu. A to, že jakmile já mám nějakou jednu modelovou adresu, tak tady ta jedna modelová adresa by měla znamenat jeden konkrétní obsah. A mělo by tam platit to, že kdykoliv si načtu tuhle adresu, tak dostanu jeden unikátní obsah. Tady ten obsah by neměl být na žádné jiné stránce. A tady ta stránka by neměla dávat žádný jiný obsah. Problém je v tom, že pokud ta celá aplikace je pouze v JavaScriptu a pouze se načítá statický obsah, tak se nedá úplně dobře zařídit to, aby pokud si člověk načte pouze tohoto a nepustí JavaScript, třeba z Facebook, pokud člověk sdílí příspěvek, anebo Google, který to indexuje, tak aby mu to mohlo, aby nějakým způsobem už ta HTTP odpověď toho web serveru v sobě obsahovala ten obsah. A to se dá udělat docela jako dobře pomocí PHPčka. Takovým způsobem, že tady je ten model, který jsem říkal na začátku. Ale do tady toho web serveru se dá přidat ještě jedna věc, která celý ten model udělá mnohem lepší. Že já si požádám o nějaký konkrétní objekt, nebo o konkrétní článek. Tenhle ten konkrétní článek mě web server zeptá API serveru, stáhne si data toho konkrétního článku, vyrobí pomocí něj to model. JavaScript zůstane ten samý, pošle to do webové aplikace. Tím pádem je ta webové aplikace už s předpřipravenou HTML stránkou a zároveň JavaScript ji může plně ovládat. Tím pádem se zaručí to, že každý jedno URL míří na unikátní obsah, až to i Google, i Facebook, i cokoliv dalšího bude vyjít. Že se na všechny URL nebude vracet jakoby ten samý obsah a pouze po zpracování JavaScriptem se ten obsah jakoby nějakým způsobem rozvětví, ale že se ten obsah opravdu jako zahrne i do té HTML stránky, která je generovaná. Možná určitě se to dá dělat jiným způsobem než přes PHP, ale v tomhle si myslím, že PHP je opravdu dobrý způsob. Nevím, máš na to nějaký? Rozhodně je to potřeba dělat, protože to, co říkáš, je naprostá pravda. Prostě ta URL je unikátní identifikátor toho obsahu prostě na webu a právě všechny ty indexovací, že Google a tohle přesto jedou. A jako, já si nemyslím, že to musí být jako PHPčko. Prostě. Nemusí to být PHPčko, ne? Takhle. Myslím si, že je nejjednodušší to dělat přes PHPčko, ale nemusí to být PHPčko. Nejjednodušší a nejpřirozenější to udělat přes PHP, si myslím. Ale nevím, možná se to dá dělat. A přesto bys to dělal. Takhle rozhodně se to dá udělat jako takhle, těch způsobů, jak to udělat, určitě existuje spousta. Dělá ti to každý jazyk, kde já teď přemýšlím, jako co je asi jako No já beru totiž PHP právě proto, že PHP se pro mě strašně dobře hodí, pokud je to jako skoro celý HTML, jenom se do něj musí něco jako trošku doplnit. A to je podle mě PHP úplně ideální jazyk. Tak. A tady to je přesně ono, že tady to je prostě, že celý JavaScript, celý CSS, nějaká HTML stránka, ve které má být jedna nějaká část, a to mezi main a main, mezi tím jako tomu, co je hlavní na té stránce, tak to má být jiné. To má být semanticky to, o co se žádalo jako v otázce. Ono to pak vypadá nějak takhle. Když si zažádám o konkrétní adresu, tak v tuhle chvíli mně nepřijde jako vždycky stejné HTML, ale to HTML je stejné až na jednak takzvané metatagy, to znamená to, co nastavuje, jak se to má, to, co nastavuje, jak ta stránka se má, jaký má mít titulek, jaký má mít titulek pro Facebook, jaký má mít titulek, jaký má mít popis pro Facebook, co to je typ pro Facebook, co to je, jaký je to jako sdílecí URL, jaký se má použít náhledový obrázek. A druhá část je mezi main a main, to je semanticky v HTML to, co je na té stránce podstatné. V HTML jako existují jako tam jsou menu, pozadí,
různé další prvky. To, co je mezi main a main, má být to, co ten uživatel chce. Na App Network jsou menu, jsou tam reklamy, jsou tam další různé ovládací prvky, další obrázky, ale ten konkrétní článek, to prostě, co ten člověk chce, ten člověk tam jde kvůli tomu článku, tak to má být mezi main a main. A to se... Pětka jenom. No ano, samozřejmě tohle je pětkový je tohle, tak, abych to... No, ve čtyřkovém tohle to není, tam prostě ten main není, tam je div, ale tady to je strašně jako důležité v tom, že semanticky se označí to, co je důležité. Jako, tohle je to, co lidi na té stránce jako primárně zajímá, a to ostatně je takový balast navíc, který jako, nevím, jestli to Google bere nebo nebere do úvahy, ale pokud se vyhledává, tak většinou lidí zajímá to, co je mezi tímhletím a tímhletím. A nezajímá je to, co je v páté položce někde v menu. A v tomhle procesu se dá právě hrozně hezky označit to, co je hlavní účel stránky, to, co je menu, to, co je navigace, to, co je článek. Jako tam se dá hrozně hezky jako semanticky jako označit význam toho, co to znamená, pokud se to rozebírá tímhletím způsobem. A tady to se dá udělat pomocí PHP docela jednoduše, prostě jenom to PHP vezme do dané URL, udělá nějaký ekvivalentní požadavek na API server, dá se to JSON a prostě jenom tyhle věci naplní podle toho, co mu ten API server odpoví. A jako, to je jako odpoví tomu, že všechny nemusí, jako opravdu to... A tak to umí všechny jazyky. No ano, jasně, umí to všechny jazyky, ale v tomhle případě se opravdu myslím, že PHP je dobrý, právě protože PHP hrozně dobře umí kombinovat. Třeba právě bys to udělal. Jo, určitě. Takhle stejně, jak se dáš, takhle stejně, jak se to dělá v Node.js, no, se to takhle zmeš. Takhle, každopádně tohle to myslím, že je jedna z výhod, jako z velkých nevýhod Angularu. A to ta, že Angular právě tady tu věc neřeší, jako aspoň nevím o tom, že by ji řešil. Jak myslíš, neřeší to, že všechny URL adresy, které tam jsou, tak jsou za hashtagem. Jo, to jo. No. A to, co je za hashtagem, to semanticky znamená pozice na stránce. Jako já se moc bazíruje jako na těch. Ne, on Angular to samozřejmě předefinoval, tam je napsaný, že u Angularu, co je za hashtagem, tak je jako pozice na webu, ne na stránce. A on Angular obecně není standardní, že to jsme si bavili s Davidem, že má prostě ty ng tagy, které nejsou, že to je nevalidní. Na to ale existuje nějaký DTDčko, ne? To prostě, když dáš validovat jako do toho opětku, tak je to nevalidní. No je, ale jakoby, pokud by se do toho dal nějaký DTDčko, tak by to bylo validní přece. Tak DTDčka je na to, ne na XHTML, ale No ne, takhle. Ty do jakýhokoliv XML ty můžeš umístit jakýkoliv DTDčko, který ti definuje nějaký namespace. Jasně, ale že jo, tak to... Tak když to bylo nějaký DTDčko, jenom se tam explicitně neuvádí. No ono má všechno, tam je vyloženě prostě v té dokumentaci, že všechno, co jakoby je prostě mimo jakoby tu specifikaci, tak má být za data pomočka. A tam si pak můžeš jako napsat, co chceš, no, a Angular přichází prostě s ng pomočka, protože nikdo by se nechtělo psát data pomočka, ng pomočka. No jasně. Ale... Takhle, já si myslím, že hlavní nevýhoda je ten Angular právě tahleta. Ale že se to pak strašně špatně indexuje a sdílí ty věci. Pokud třeba máš angularovskou stránku, na který bez stránek... Jenže tam je v tom, že třeba, že je to věc od Google, takže Google jako indexuje i za hashové. No jasně, ale dobře, od Google, jenomže tady to není jenom kvůli Google. Tady ty všechny věci nejsou jenom kvůli Google, tady je kvůli tomu. Že by měla být možnost, že člověk vezme Google adresu, hodí na Facebook a ono mu to jako hezky vyzví. To funguje u Angularu. Fakt. Jako tak, že máš 5 stránek u Angularu a ty mu tam dáš třeba tu třetí, takže on ti opravdu dá ten náhled té třetí stránky. Jasně o tom, i když je to tím hashtagem, tak pokud to máš prostě nějak, tak Angular má plnohodnotný routování. Akorát ty uvolil za ten hashtag a ne před něj. A teď divný prostě. To tam funguje. Když vezmeš tu URL, otevřeš si jiný anonymní okno, dáš tam tu URL, dáš enter, tak dostaneš ten samý obsah, co máš na tvůj stránce. A teď no jasně, ale teď divný. Ne, tak jako tady jde o to, že prostě ten Angular to takhle dělá, že jo, a jako validní to není prostě. No jasně, tak není to standardní, to co je za hashtagem. Prostě, no, pozice na stránce. No to co je za hashtagem, měla být pozice na stránce. Protože ten, že jo, Angular to bere, že je to jedna aplikace, že jo. Tím pádem se netká se jako pozice v té aplikaci. Pozice v aplikaci má být to, co je za volítkem, ne to, co je za hashtagem. Já to nevím, asi se jako moc bazíruju na tom, jak to je, ale prostě tak to je.
Já ti říkám, on to prostě předefinoval a říká, že to, co je za hashtagem, tak je pozice jakoby v té aplikaci. Dobře. Jo, protože prostě jemu se mnohem víc právě pracuje s tím za tím hashtagem, protože nepřeloudovává tu stránku. No jasně, ale to se jako dá doslova dobře ošetřit to nepřeloudovávání té stránky. No oni ve dvojici to možná bude. On se jako vedou taky spory. To je jako zmínění. Jo, a tady ještě jsou jako strašně moc dalších témat, který jsem neřekl, který jsem jako naťuknul. A pokud by někoho něco jako víc zajímalo a byla by vůle, tak klidně můžu dělat jako další přednášku. A nebo někdo jiný, tak. Tady Angular, TypeScript a Dart ještě spíš někdo jiný. Ty ostatní věci jako bych se v pohodě vzal já. A těch věcí je opravdu jako hodně, který jsem naťukl, ale neřečil. A vyučil 3D nebo 2D? 3D. Dobré. Mě by hodně zajímalo, jestli máš nějaký benchmark výkonnostní tý MongoDB třeba proti MySQL. Škoda. Ale MongoDB, toho jsem se nedotknul. MongoDB je jakoby databáze, která, NoSQL databáze, což je databáze, ve které nejsou tabulky a řádky, ale ve které jsou kolekce a objekty. A rozdíl je v tom, že v klasické SQL databázi prostě každý řádek musí obsahovat ty samé sloupce, ty samé hodnoty. Zatímco v MongoDB to může obsahovat jakékoliv hodnoty. Prostě je kolekce, která obsahuje objekty a objekt může obsahovat cokoliv. Jediné, co obsahovat musí, je nějaké IDčko, ale jinak může obsahovat úplně cokoliv. A je to hrozně zajímavá věc. A tak toho jsem si nedotkl, ale často se právě v kombinaci s tou JS používá. To je podobný XML nebo? To je vlastně JSON-ská databáze, tak. To je v podstatě databáze, kde jakoby ukládáš objekty, kde vlastně kolekce znamená pole. Kolekce se rovná pole objektu. Objekt je prostě JSON-ský objekt, ve kterém můžou být jakýkoliv podobjekty. Jediné, co tam musí být, je podtržítko ID, který určuje, pomocí kterého objekty dají vybírat. A fungují tam nějaký constrainty? Jako cizí klíče prostě? Ne. Že jako definuješ, že jako tohle, že pár musí mít psa nebo něco takového třeba, nebo to nejde jako takhle? To řekla. Tady jsou jako opravdu dva rozdíly, jako, dva pohledy. Jako, když máš klasickou SQL databázi, tak cokoliv, co na ní děláš, je dobrý psát přímo v tom SQL databázi. Jako, pokud si napíšeš přímo funkci pro třeba MySQL, nebo si napíšeš funkci nebo napíšeš jako opravdu dobrý join, tak jako je to vždycky rychlejší, než kdyby si to jako joinoval pomocí PHP nebo pomocí něčeho. Zatímco MongoDB má jiný přístup, jakoby tam ti poskytuje strašně málo věcí, opravdu jenom čistý vybírání nějaké jako jednoduché třídění, ale zároveň je to strašně rychlý, tím pádem se to mnohem líp dá jako obsluhovat pomocí toho jazyku, kterým s ním komunikuješ. A pokud děláš nějaké napojování, třeba z nějaké joiny, tak to se opravdu dělá, takže prostě se dotážeš na ten objekt, dotážeš se znovu na není úplně o joinu, tohle je spíš jako o tom, abys tam měl zachovanou tu datovou integritu, abys tam jako neměl objekt třeba není kontrola datový integrity. Není tam vůbec. Tam se nic nekontroluje, tam je jediný, co se tam opravdu té databáze... Třeba abys neměla prostě položku objednávky, bez té objednávky. Takhle, MongoDB je zajímavý v tom, že MongoDB, tam ty jakoby přihlásíš se do ní a teď ty řekneš, používám databázi ABC v pohodě, používám databázi XYZ v pohodě. Tam prostě pokud databáze existuje, tak ji použije, pokud neexistuje, tak si ji vytvoří. To samé s kolekcí. A pak jenom řekneš, dej mi všechny objekty z databáze, takový a takový, z kolekce takový a takový. Když takový neexistují, tak ti vlastně nevrátí nic, ale nezajímá se o to, že neexistuje. Pokud něco rovnou vytváříš, tak prostě řekneš, kam to chceš dát, on tam rovnou dá, bez ohledu na to, jestli to tam jakoby je nebo není. Tam pak definuješ jako třeba nějaký indexy, pomocí kterých se to pak jo, to je jediná věc, kterou se definuje struktura. To je jediná věc, která trošičku umí popsat tu strukturu, takže jak má nějaká kolekce už existuje, tak ty ní řekneš, že jí přiděluješ index a přiděluješ index třeba na klíč věk. Máš jako databázi IT network, máš kolekci users a máš tam age.
prostě burst timestamp, to je něco takový, nebo burst date přímo, protože tady jako přímo typ, přímo hymatu. A teď ty jako do kolekce users přidělíš na všechny objekty, přidělíš přidělíš index na klíč birthday, ale pokud ten objekt ten birthday neobsahuje, tak jakoby tak v pohodě, to nevadí. Jenom prostě program se toho indexu není. Prostě to znamená jenom to, že pokud tam přibude, nebo pokud v té položce je klíč birthday, tak v tom případě se to indexuje, jinak se to neindexuje, ale jakoby chová se to stejně, to je jenom optimalizace. Je to úplně jiný pohled, je to jako, když máš klasickou velkost, tak to je opravdu jako striktně strukturová a díky ní se jako dá spoustu věcí kontrolovat a spoustu věcí, a ty dotazy psát jako hodně komplexně. S tím, co v MongoDB, ta báze je strašně jednoduchá a zároveň strašně rychlá. Že vlastně ty dotazy tam jsou opravdu jednoduchoučky, nebo prostě se ptáš, jako chci tohleto s tímhletím mídačkem. On ti to hned odpoví a jakmile chceš něco navazovat, tak to navazuješ opravdu tím kódem. Uložiště spíš. Ano. Mě by tam jako děsilo, že se ti něco rozbije, teď ti tam vzniknou jako nějaký nevalidní položky, o kterých třeba nevíš, nebo tak. No, musíš mít nějakou vrstvu, přes kterou přistupuješ, jakoby není na sebe úplně dobrý to... Jasně, a to se pak jako definuješ prostě strukturu dat, kterou by měla dělat jako ta databáze sám, že? No tak každopádně třeba s Pronou existují strašně dobrý knihovny, který dokáže dělat to, že stejně jak máš třeba jak máš DTDčko pro XML, který definuje prostě tohle je XML, který pasuje a tohle je XML, který nepasuje. Tak stejně tak máš něco podobného pro JSON, že JSON definuje, že tohle je JSON, který na tohle pasuje a tohle je JSON, který na to nepasuje. A existují wrapery pro MongoDB, do kterých zadá, že pro tuhle kolekci platí tenhle jakoby, jak jsem říkal, je to tam dá zavést prostě. a všechno, co do toho vstupuje, tak vstupuje přes tenhle wrapper, který tohle kontroluje. Ale kontroluje to jako v JavaScriptu, v rámci toho skriptu. A tady ten kontrol, to, co kontroluje ta šablona, se dá použít i na objekty v rámci JavaScriptu. Dá se říct, že prostě, že zkontrolujeme tohleto, a on ti zkontroluje, jestli to přesto projde nebo ne. A to je asi... Takhle, pokud by byl zájem o nějakou z těchto, tak jako já nemůžu asi dát jako konkrétně nebo domluvit se, ale... Tak jo.